No, jsem rád. Tak rozbalení. Budeme jezdit, Andrew. Konečně máme autodráhu. No, jak to Co to má? Ty jsi to vzala. Proč jsi vzala? Teda. Ty jsi docela nehodná. Kam? Taky jsem dostala malý volny. Já musím nečet dokumenty. To není pro tebe, to pro mě. To je pro tebe. Je nebo? Není to pro tebe, je pro mě. Aha. Co? Bych chtěl všechno. Tak rozbalujem. Pustit do toho. No a ještě ty ostatní dárečky. Já to cítím. Martuško, Anči. No, miláčku. Jsou světle zelený. Ale, koukej, no už jsme tam. No, to jsme rádi. To je co? Měli jste naše potahy za 1000. Ne. Jednou jsme vyprali ty vole, vypadají Na jedný ze straně sekáče. černý a na druhý bílý. Ze sekáče za 20 Takže se Stál to nás bílý. jeden polštář a jedno to 5 kilo. No, tak to je dobře. To dneska nespůjčeš. Ale Ani, a co když se rozbavíš ostatní dárečkem a budeme skládat? Co? Podívej se, Áňo. Podívej se ještě tamhle. Tamhle do... Ježíšku. Je. Kolik se mi jsme dostali? Co? Tak pojď, hele, Áňo. Rozbavíme ještě zbytek dárečů. Ať to no. Děkuju. Tak, koukej, co tam máš dál. To je všechno tvoje, no. No, to je dobře, to je dobře. Rozbalíš to? No, prej. Štrha. Pořádně zaber, Áňo. Jo. Koukej, jakou mám sílu. No, Takovou. Andrew, rozbaluj. Koukej. no ty jsi šikulka. Na auta jsem se těšil, já. Tak skladej. Tohle budu skládat. Tak rozbalte ještě Teda. ostatní. Ježišmarja. Ty a ty budeš krasavice, Ani. Teda. Tady mám klíčku. Děkuju. Co tam je? Klíčka a půlce. Víš, o čem je? Vlastně půlce. Ty pedy. Ten neříkal, že jo. Co? Máš knížku od sněhurce, Andrew, jo? Ukáž. Tady. To je pícle. No. To je pícle knížka. Máte s pohádkou. No. To je hezký. To jsem ještě nikdy neviděla. To je hezký, viď, Andrew? To pak takhle vyndáme jenom. A budeš to skládat. Vidíš to? Angie, vaj. Vidíš? Souди. Ty vado. Oni nejsou. Nejsou. Tam nemůžu zůstat. Tak to nejsou. Co to je sandál? Zory, vem si Já jenom nevím. stato. Hele, hele. Jo, už jsem jí tam... Podrž to. Ukaž na to. Už jsem jí tam dostala. A taky Pak to došla a decník taky. Aby na tebe nepršelo. Decník mám taky. Ale Áňo. Áňo, koukej. Co to dělá? Aňa kouká. Já se musím dát volovat.
zabalit. Počkej, Andrejko. Musíte si to přečíst, no já to nevidím. Odstraň barevný obal z meteoritu. A ponoř ho do teplé vody, aby se rozpustil. Děnko, zase líbačka, On jo? by se pak měl nějak narodit. A co to je ten nějaký to, jo? To vajíčko nějaký dinosauří. Aha. Tohle to není dinosaurus. Ne. Večerčí. Jo, tak vetřelčí. Ale stání Sice ní to tam vypadá jako dát, ale je... Vetřelec. A co je? Aha. To je syný kot. Já jsem mu takhle říkal. No musím to. Stavět, vy. No. Jo. Musím teda. Dobře. Už to můžeš. A tady není k tomu nějaký